Další checkpoint, paráda. Tak se mi to líbí, to si checkpointy, to je ideálka pro mě, to já rád, to já můžu takové checkpointy. Něme, a tady je žebřík, dobře, tak pojď na žebřík. Tak, tady je taky žebřík, tak. Tam můžu tyhle si žebříky jsem chtěl říct. Salsamara, to bylo zákeřnější než ta láva. No já přestávám mít rád vodu po téhle mapě. Protože to je docela hnusný, ten Sun Jump. Jakož tam dal takhle tu jednu díru, to je nejvíc hnusárna, co mohl udělat, Parchant jeden. To se mi vůbec nelíbí, tohle z toho. Autore mapy, proklínám tě za tohle, co jsi udělal. To je hnusný tady, to nemám rád, když máte takový ten parkour, kde prostě musíte přesně nějaké skočit, to já úplně nesnáším. Takže neklikat, určitě neklikat, už ode dneška neklikám tlačítka, na kterých je napsáno klikni a umřeš. Protože by se mohli umřít, samozřejmě, a to nikdo nechce. Pěkný Marvexy, šikulka seš, šikulka velká. To je vončo Marvexy, kápl na to, dobře, ty šikulka seš jak nikdy. Ale dobrý, zvládáme to je základem Marvexy, zvládáme to, je to dobrý. Dokud to zvládáme, je to úplně v pohodě, až to zvládat nebudeme, bude to velice špatný a už to v pohodě nebude. Tak to se docela hnusný, to já nemám rád, tyhle si jumpy. Tak. To se taky nemám rád, teda upřímně. No jako, je to hodně, co nemám rád. Ty slimy, to mě pije krev trošku teďko, vydrž. Zatracení slime blockci, to je normálně peklo. To je docela zákeřný. Ne, další láva, to nesnáším. To nesnáším, já tady vždycky chytnu, už toho se obcházím. Tady už to skákání není tak strašně jako obcházení ty lávy, to mě vadí víc teda určitě. Ale to nevadí, to zmáknem. Já věřím, že tady zmáknem, co nejrychleji to půjde. Fakt v to věřím. Věřím ve své dovednosti a všechno, co dokážu, pojď. Zmákneme to společně, zmákneme, tak. Já už se bojím i tady to skákat, protože já když něco pokazím dvakrát, tak většinou i po třetí. Přesně proto. O můj bože. Dobrý, tak jdeme znova, nevadí Marvexe. To si ladder jump já moc nerad, ale zvládli jsme to. Dobrý, tady spodem, chápu. Ale nelíbí se mi to tady, jasně. Zase předem určená cesta, chápu. Jakoby ta cesta je vždycky předem určená, ale taky mi to prostě vadí. Taky mi to prostě hodně vadí, tak. Ty kráso! To si časovaný to je nejhorší, protože to musíte běžet tak strašně rychle, což já úplně nezvládám, protože já buď běžím rychle a nesoustředím se, nebo se soustředím a je to všechno v cajku. OK, možná mačkání mezerníku není úplně to pravý ořechový, co bych měl dělat, protože očividně mačkání mezerníku mi moc nejde. To asi není úplně job pro mě. Tak, až vyleznu tady nahoru a teďkom tady bude ten cripple jump, že do ty vody. Ten já taky úplně nerad, já nerad takhle skáču do vody. V pohodě, máme ten checkpoint, takže už nepůjdeme tak daleko, i když šplhání po žebříku taky není úplně moje oblíbená věc tady v Minecraftu. Hele, tady to střídám tudy. Tak ty bariéry, to mě taky štve, to mě pije krev hrozně. To mě triggeruje. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že jo? Tak a tady bude zase ten jump kriplovský, ten já taky nemám úplně moc rád, ale v pohodě. Jo, třeba to dost úplně rudý, protože je to fakt těžký ten jump a nesnáším tyhle ladder jumpy. A ten autor mapy ví, že nesnáším, protože jsem určitě dává. Dost těžký. Nebo nevím, jestli dost těžký, ale jsou tady fakt jako těžký jumpy, které já moc nerad. Pamatujete se z minulý epizody, z této mapy, z toho easy, jak jsem říkal, že nesnáším slime jumpy. Tady se to ukazuje přesně. To je hrozný, tyhle si jumpy, fakt hrozný. Nejhorší. Tady prostě, když neudržím jednou shift a on skočím, tak jsme v pytle. Nesnáším tohle. Ten první slime, ten největší zákeřák, on vypadá tak jako hodně, ten první slime, jo? On vypadá fakt jako hodňoučce, úplně jako největší zlatíčko, ale přitom je to největší hajzl. Tak. Ten zbytek už se tady jakoby dá nějakým způsobem proskákat, ale ten první, ten hajzl, to není možný. Už mě to fakt nebaví přes ty slimy. Já to psychicky nezvládám, ty slimy, takže to bude lepší pro nás, rozhodně. Takže abychom měli hodinový video, který nedávám ty slimy.